Tak asi už. Tak foukáte. Jo, tak foukej. Já mám 2, ale... Už foukáš? Jo, foukej. Pořádně. Hurá! Hurá, hurá, hurá. Je to smrdí moc. Jo, To nic není. co se s tím děje? A takhle jsi to nějak představoval? Jo. Ale představoval by jsem si to jako s tím míčem trochu menším. Aha. Ten je nějaký přerostlý. Tak to je nějak- právě takový krtek. On nějak Ten narost. nějaký poklad. Nebo pod ním jako nějaký poklad. A myslím, No. že tam ten míč pokračuje. No, Jako jestli tam no to je ale krásný dort. Nevím. To je krásný dort. A máte to přesně na půl.